Proběhl Clash of the Stars 9 s podtitulem Skandál. Byl opravdu skandální, byl hodně problémový. V traileru těch svých problémů využili, dobře to namotali, to se mi docela líbilo. A koukal jsem na to v PPVčku, i když jsem tam měl být u Frajového rohu, vykašlal jsem se na to, protože co ten kluk předvedl a co ten kluk předvádí, je prostě trága. Jo, a ještě jsem v kontaktu s jedním člověkem, který na Fraje má nějaký kompro nebo spíš, ne kompro, spíš nějaké informace. <coughs> Uděláme z toho někdy video taky. Dáme nějaký podcast nebo nějaký prostě talk. Každopádně bych se rád vyjádřil k těm zápasům, co proběhly. Michal Frolík versus Michal Peštuka alias Psycho Michal alias Viking Wolf. Hodně se mu fandil, je prostě ová krůle z Bráško, víš, ne? Ale vyhrál to Michal Frolík, překvapil a myslím si, že se to jako hodně zasloužil. Tady tenhle zápas, Uh, Kajíno ne, ne, ne versus Král z Montarží můj oblíbenec, Borec neskutečně zhubnul, neskutečně na tom zadupal kokainou udělal úplně kulový s celým svým tréninkem s celou svou přípravou a Patrik jako fakt zaslouženě, ale zaslouženě vyhrál, líbilo se mě to tohle, Petra Kladivová versus Natálie Vacková, pro mě bylo obrovské překvapení kulíškový jsme fandili všichni snad tady nejde, abyste holce nefandil ona je úplně fantastická Ona má sice trošku muž, mužnější rysy, ale jinak je to zlatíčko. Už jako prostě podle debaty, a podle toho úsměvu, a podle toho, co má v hlavě, jak se vyjadřuje a podobně. Takže bum, a to byl tak rychlej zápas, až to hezky nebylo. Natálka si tam prostřela na zemi, udělala si takový menší piknik ale myslím si, že budoucnost jako i v tom kleši před sebou určitě nějakou zajímavou má, určitě dostane zajímavý soupeřky. Třeba zrovna Natálie Vacková by se mě líbila jako titulový zápas pro Hanku Krutohanku. Jo? Alex Zach versus Kevin Dužda. Versus Kevin Dužda. Hle. Alex Zach z jedné facky udělal story už na díl jak měsíc. Ještě po kleši řešil, že dostal facku. Jak to bylo nesportovní hyborec, ty seš motivátor, Alexi. Ty jsi motivátor, ty máš blbosti hodit za hlavu a nebrečet nad něma, a ještě ne, jak měsíc, ty jo. No, Dužda dostal do ringle, bylo to celkem rychlý, e, řekl bych, že e, Zach tady vytáhl svoji levačku a pravačku, bezbolestná a velmi bolestná, chápeš? A Duždovi to vysvětlil a lítalo to. Ale fakt, s Alexi, nebreč, nebreč, prostě kvůli facce měsíc, ten na vyzvracení, ty jo. A Fidorkus versus Freihau. Freihau, ku podivu, hele, dokud se kryl, dokud prostě něco dělal v rámci jako tréninku z bojových sportů, tak bylo vidět, že na tom hodně šlapal a že ty tři týdny sice byly málo, ale byli tam a protrénovali je. Fidorkus ho nakonec uškrtil. Jo, jinak by s ním měl možná mnohem, mnohem větší problémy, ale Fry se v určitou fázi pokusil v rohu nebo v rohu prostě upletiva utíct a Fidorkus si ho chytil a uškrtil ho. Doslova dopismené, Fraj to tady dal úplně na srabíka, měl tam prostor na to, aby se mohl vykroutit, aby s tím ještě mohl pracovat a i hned to odklepal. Věřím, že zaražený ohryzek není nic příjemného, ale přesto všechno by se s tím dalo pracovat. Hej, René Bláhovský versus Marek Končok, Randys versus Sibirský kakatel, neskutečný randál, Randy mu jsem to přál, byl to dobrý fight, rychlej fight, relativně rychlej fight takový jako svižnej. Jo, ne, že by uběhl rychle, ale byl hodně svižnej, byl hodně akční a Randy se předvedl parádně. A sibirský kakatel ku podivu překvapil, byl připravený a byl dobře připravený, takže za mě OK. Tohle toto, dead match, byl hrozný, Byl hrozný, Byl otřesný. V prvé řadě uh, Max Green si totálně blbě naběhl sám na Dennyho z TV Twix a koupil fakt solidní šupu, Druhá věc, Matouška Luba se tam poskládala k doveček z bez toho, že by dostal jeden jediný zásah. A pravdivé zprávy, nebo jak se to jmenuje na Instagramu ten účet, oznámili, že ve špitálu dožil. To už je jako docela za hranou, OK. Hodně marný, hodně marný. Ale prostě se tam složil jak pytel jak to chceš jinak říct, no. Jako doslova. A nebo teda, nebo teda se stalo to, že kukismen, teď nevím, jestli kukismen nebo Lucky Seven mu dal čchy ránu. To znamená, dáš bombu a tři metry za tím, kdy dáš bombu, někdo zhasne. Jo? Zůstal Denis TV Twix proti Lucky Seven a proti Kukismanovi. Lucky Seven zkoušel další čchy údery. Minimálně ze dvou, třech metrů dopadalo strašně moc ran na Dennyho. Samozřejmě ani jedna ho ani nemohla polechtat, protože to byly čchy rány na velkou vzdálenost a Kukis, teda Lucky Seven ještě nemá tak silné čchy, aby mohl borca zhasnout hzá, uderem úderem na 3 metry. Takže nakonec to dopadlo tak, že e, tady dle Laky Sevna v rámci jeho vysoké inteligence, aby se mu nepoškodila hlava, ze zápasu rovnou vyřadili a zůstal Cookiesman versus Denny. A Denny tak nějak jako prazvláštně, ale velmi dobrým fíglem bylo vidět, že Denny má, teda Denny, že Cookiesman má natrénovaný. Já jsem tady říkal prostě, hele, Cookiesmana musíme přejmenovat na Norrisman. Že tam měl ty kopy z těch otoček, ty jo, fakt nářezy. Pak to zandal Dennymu na bříško, což nebyl úplně jako extrémní kop, ale Denny si uvědomil, hele, už jsem zbyl uh, nevědomýho kluka, teď tady vyhraju, že jsem zbyl partu postihů. Tak se prostě složil na zem a vzdal to. Jo? Udělal, že je mu jako hodně špatně, že možná bude brinkat a že tam bude možná i nějaká krvička. A kukymen tím pádem vyhrál. Byl to nechutně dlouhý, protahovaný souboj, který byl úplně totálně voničem. Denny tam neměl co dělat, to je jedna věc. Místo ho tam měl být nějaký pátý postih. Sorry, kluci, sorry, kluci, nechci vás urazit. Vás čtyři, a myslím si, že by se mi to ani nepovedlo, že možná jediný z vás, to by to pochopil, by byl Max Green, tu rážku. Ale uh, Maxi Greenovi jsem fandil. S kým si píšu, s kým se znám, s kým se vídám. Uh, a i tady, tady, na streamech a tak dále, takže jako, ale ten koupil takovou bombu, ten jediný, jediný Max Green tam koupil fakt poctivý dělo, ale jako pořádný na kuřovák, jo. <laughs> Tohle toto bylo boží. Jack Hamid versus Martin Kocián. Koci nesklamal, z Hamida udělal Lego panáčka, ale rozebraný ho poctivě. A Hamid a jeho kvazi černý pásek v karate se můžou jít klouzat. Ale je fakt, že uh, Hamid vydržel, spapal nějaký rány, bylo to docela divoký a Koci vyhrál. Koci je teďkom aktuálně na to všechno, co protáhl nosem, na to všechno, co protáhl žilama, musím říct, že Koci je teďkom aktuálně fanoušek Davu. A řekl bych jeden z nejzajímavějších charakterů vůbec kleše, který se tam objevil. Cverna versus Michal Kotalík. Tak tohle toto jsem nečekal. Hele, to, že začne první steřina fajtu, Cverna naznačí, Kotalík se hodí do krytu a on mu tam prostřelí dělo na výpínačku. Puh. Kotalík si tam ustlal, zdřímnul si, taky si dal piknik. Byl to hodně, hodně rychlej fight, co jsem nečekal vůbec, jako prostě pam, pam. Říkám, počkej, to už je všechno? Konečná. Byla tam chybička každopádně, e, protože Cverna měl jet první kolo v boxu a Cverna, jak jednu Kotalíkovi střel, tak na něho hned skočil a ještě ho tam přibyl což jako vůbec neměl udělat. A druhá věc, mělo být počítání. A nebylo. Rozočí to rovno odhvízdal, jako kdyby to bylo MMA, hotovo, tečka, uh, pro procvernou vítězství na knockout. Já teda nevím, já si nejsem jistý, nebo na knockout, OK, dobře. Já si úplně nejsem jistý, že by Kotalík uh, se pozbíral během toho počítání do desíti, ale možný je všechno. Tohle toto byl dobrý fight. Škop versus Hinek hospodářský. Hele, v rámci tohohle fajtu jsem si říkal, že bych stopéro potřeboval celý ten stream zpomalit minimálně o 50%. Ti kluci byli rychlí, svižní, nadupaní, bylo to dynamický. Škop vyhrál. Ale jakože mazec toto, toto si dovolím říct, že byl ten absolutně nejlepší fight celého večera. Škop to tam zandával na neskutečný nářezy. Neskutečný nářezy. To fakt bylo wow, to byla úžasná podívaná totálně úžasná. Nešlo, nešlo jako na to říkat nic prostě. To lítalo jedna rána za druhou, bloky, rány, bum, bum. Neskutečný, fakt neskutečný. To byl absolutně nejlepší zápas celého večera. Hanka Gelnárová versus NG. Toto byl trapas. Toto byl titulový zápas, kde Hanka byla jasný favorit a tohle byl jasný odpad. Vůbec jako prostě. Vůbec. To neměl by titulový zápas. Kdyby pro Hanku měl by titulový zápas, jak jsem říkal, potom bych jí tam šoupl třeba tu Natálku nebo někoho, ať je to hodně zajímavější. Takže toto byl pro změnu jako velký trapas. Han se držel palce, Hanka nesklamala, předvedla, co předvíznila, vyhrála. Co dál říct? A Daniel Siruček, a.k.a. Caesar versus Dan Suchomel, a.k.a. Opat 04. Opat do toho dal absolutně všechno požral, totální rachejtli rán, totální jako, ty brďo, co ten zežral, tak jako respekt. Bylo vidět, že je dobře připravený a jel až do úplného finále. Vyšťavil se, sekl tam sebou, nebyl schopný se zvednout a odnesli ho na rozsítkách. Stejně jako Kalubu, ale Kaluba, myslím, byl na afterku už v pohodě. Možná, že pět minut potom, co Kalubu odnesli, byl v pohodě. Dana odvezli do nemocnice, z nemocnice na svých storičkách psal, že je OK, že je v cajku, takže dobrý. Jak jsem říkal už několikrát, já Dana nemusím mít rád, ale na druhé straně nic zlýho bych mu nepřál. Já určitě 100% bych mu nic zlýho nepřál. Takže hej, Dan Suchomel, mazec, tyjo. Sice prohrál, ale dal do toho absolutně všechno. A toto? Toto byl nejvíc garbage zápas. Garbage box, jo, cage box. Garbage, prostě odpad. Hele, zde Godla absolutně netrénoval, Pavel, Novo, Pavel Novotný trénoval. Teď vám řeknu jednu věc. Pavel Novotný trénoval stejně dlouho, jako, řekněme, spousta hvězd tady. Jo, Fidorkus třeba. Trénovali stejně dlouho. Fidorkus předvedl mnohem něco zajímavějšího. Tři týdny trénoval Freihau. A Freihau předvedl víc, než předvedl Pavel Novotný. To bylo otřesný. Celý otřesný. Godla se tak asi v prvních pěti vteřinách vytavil úplně do extrému, prostě to absolutně nezvlád, konečná, fertich. A novotnej nebyl schopný ho dodělat. Tyjo, co to bylo? Takže za mě absolutně nejlepší. Tady tenhle ten fight. Výborný. Totálně výborný. Toto. Nejvíc na úrovni a na výši fight. Toto. Nejrychlejší fight pomalu. To samé byla tady uh, kulíšek kladivová proti Natálii. To taky bylo ples pleska hotovo. A ten zbytek byl takový jako. Mm, bylo to dobrý, bylo to méně nudný než některé předchozí díly. Je vidět, že ti lidi už chodí připravení, že už za sebou něco mají, že je ten fight spot baví a tak dále. A už to přestává být až třeba na ten death match a podobně. Tak to přestává být takový toho honění průvanu a. Chápeš, chápeš dělání tohohle. Takže celkově to nebylo špatný, Můžeme se těšit na desítku, která bude ještě do konce tohohle roku. Bude tam mít uh, Lesy, Prey Fight, vyzval Beira, bude tam mít Lesy o přítelkyně Fight, bude tam spousta zajímavých, crazy fightů. A Prey je to poslední Clash of the Stars. Což samozřejmě není stoprocentně ne, že jo. Bude buď to nějaký rebrand nebo nějaký remake ničeho, ale tento rok to bude poslední Clash of the Stars. Dejte mě vědět, co si o těch fajtech myslíte vy, který vás zaujal, který vás nejvíc bavil. Já prostě to škopa žeru, tyjo. A škop, ještě jedna věc, škop vyzval si váka. Samozřejmě, že v boxu si myslím, jo, takže si myslím, že to si vák nevezme, protože se nenechá deklasovat tak, jak má vár. <laughs> OK, takže komentujte na YouTube, zároveň s tím dejte odběr, like, sdílejte tohleto video, přijďte na live na stream na Twitch, čekněte mi kofi a to je absolutně všechno, a se s váma loučím. Čau, čau, čau.